Ahoj lidi a vítejte u další epizody ze hry Train Station Renovation. V téhle epizodě se budeme starat o stanici, která kdysi dávno sloužila k pomáhání se zbavování radioaktivního odpadu a jak můžete vidět, ne všechny práce tady byly dokončeny předtím, než tahle stanice zavřela. Každopádně teď to jsou jenom trosky a my budeme veškerý tenhle ten odpad bude muset odnosit. Samozřejmě neholejma rukama, nejsem blázen, i když jsem tam takhle prošel. Každopádně máme tady oblek, který nám dá pěkný rukavice. Škoda, že nemáme výhled jakoby z masky, ale já myslím, že to je jedno. No a budeme teď muset odnosit všechny tyhle ty barely sem. Možná by se to mohlo udělat tak nějak hezky, ak si potom se jich sem opravdu vejde hodně. Takže takhle necháme tady Danger Stranger, ok, necháme to tam. A máme tady tyhle, hudba tady hraje docela depresivní, taková smutná. Doufám, že tady najdeme i nějaký skeletony, bylo by to docela fajn. Každopádně možná vlastně nebylo. Pojď sem a dáme tyhle ty barely sem. Jdeme se podívat dovnitř, jak to vypadá tady vevnitř, vidím tam teda taky nějaký barely. Tak, máme tady jich několik, OK, máme tady několik místností, podíváme se do těch místností, dveře rovnou nový, tak tohle jsou jenom toalety, které rovnou teda, když už tady jsme, tak tohle všechno rozbijeme a pročistíme tuhle místnost kompletně. Tak, všechno dopryč a tebe nemůžu se zbavit, OK, a ještě ty. Co to světlo tady, můžeme zbavit co? Nemůžeme, můžeme se zbavit pavučiny, na to vezmeme náš super vysavač, paráda. A tady odsud potom už jenom vezmeme tady ten bordel, což možná bych mohl rovnou vynést ven. Kde máme tady? OK, tady máme na odpad jedno místo, tak budeme nosit smíšený odpad ven semhle, tím leckým chodem. A pak tříděný zase bychom mohli nechat třeba někde na platformě, kde ukáž zbavíme se i tady těch starých věcí. Plechovky všechny sezbíráme. Wow. Aspoň tady bude dost tříděnýho odpadu, z toho bychom měli dostat dost peněz. A tady, co to je za místo? Tady bychom mohli dát potom třeba, já nevím co, nějaký kytky akorát do tohohle z toho rohu smutného. A pavučinu vezmeme dopryč a tady sekirou rozlámeme papírovou, teda dřevěnou krabici, i papírovou vezmeme sekirou. Takhle. A už to vypadá mnohem líp. Samozřejmě tohle je úplně hrozný. Možná bychom jako první mohli teda vynosit všechny tyhle ty barely ven napřed. Jak procházíš tím zeleným oblakem, nádhera, nádhera, tady to bude pěkný. Tak pojď sem, v létě sem určitě budu jezdit opalovat se. A dáme tohle všechno sem. Tak, paráda, paráda. Máme úkol koukám otevřít budovu. Tak hele, tady jsem viděl tyhle ty kleště. Takže půjdeme se podívat, jakou budovu máme otevřít. Pravděpodobně tuhle tu malou, jasný. Tak, máme tady ještě nějakou jinou budovu? Nemáme. A máme tady spousta pytlů zase. Tak ukáž, kleště hodím teďko na zem. A jdeme odnosit tyhle ty pytle všechny ven. Zevnitř už jsme odnosili všechny, že jo? Řekl jsem pytle, myslel jsem sudy. Tyhle barely, tady, OK, tady nic není. Tak, zevnitř jsme zdaleka neodnosili všechno. Podívej se na ten bordel tady. Tak, všude. Další. A podíváme se teď tady do té místnosti, jestli tady taky jsou nějaký barely v tom. Tak, další toalety hrozný, parádní, takže tady aspoň super, že máme takhle dvojitý toalety a budeme moc rozdělit, ne jako v minulý epizodě, kde ty toalety opravdu vypadaly šíleně, protože výváři nám nedali zrovna moc nástrojů, aby jsme se tu nějak o ně rozumně mohli postarat. A tohle z toho tříděný odpad nechám tady vepředu, ale pavučina, tu vezmem samozřejmě vysavačem a popelnici, tuhle s tou neudělám nic, ta jenom půjde na vyhození, dáme sem a možná už bychom si rovnou tady mohli zavolat i tady mixnutou, ukáž vykramku a hodíme to semhle, hok to tam a parádní. Tak, ukáž, tyhle ty věci tady, já myslím, že všechno bychom mohli rozsekat, takže začneme s těma dleckýma věcma, co potřebuju sekerou, když už jí mám v ruce a ještě tady ty bedny, jestli se nepletu, nejsem si jistý. Každopádně na tohle budeme potřebovat teď to páčidlo a pořádně rozebrat tyhle ty lavičky. Super, máme tady zase spousta bordelů, šílený, tohle to se sbíráme. A nějaký talíř tady, to bych se mohl možná nechat, mám hlad teďko zrovna. Tohle nic, pavučina. Tak pojď sem, vysavačem, vyčistíme hezky. Co tyhle ty starý cedule, ne? Ty tu musíme nechat, dobře, škoda teda. A tam máme ještě nějakou pavučinu. Haha, to pěkně čvachtá, ok, nečvachtá. A vezmeme tuhle tu věc a dáme sem další barel, tyjo, ale můžu to upravit, no levitující barel, to se mi nelíbí, každopádně je to jedno, hlavně se postaráme teďko tady o ten vnitřek takhle, tak dej to ven a počkej, opatrně s tím tady nakládej, je to nebezpečný, dej to tam, tak jo, tohle to by bylo, jdeme se teda podívat sem, co máme tady, starý nábytek akorát. Nějaký topení, takže zase nábytek páčidlem rozebereme tady.
A ukáž židli, rozsekáme sekerou. A tady další nábytek, páčidlem rozebrat. A krabice vezmeme tady dřevěnou, hlavně tou sekerou. Dobrý, stopením neudělám nic, tady bychom mohli akorát tu pavučinu teda vzít. A sezbíráme tady sklo. A zvenčí potom se postaráme. Tak, pavučina. Máme tady ještě nějaký sklo, tady v tom nemáme. A mohli bychom teda rovnou opravit tohle sto, ne? OK, budeme se muset napřed postarat o ty prkna zvenčí. Tak, papíry vezmem a vezmu odsud to topení. Ach, fuj, už jsem si myslel, že se neprotáhnu. A jdeme. Připadám si jak pes z kostí, který se nemůže prohrát dveřma. Ale dobrý, dali jsme to. A tebe dáme sem. Tak jo, černý pytle akorát zase. Ty půjdou tady ven, takhle dovnitř. Teda ven dovnitř, no, jako doby kramky půjdou ve hlavním vchodem. A tebe můžeme dát sem. Natříděný odpad. Natříděný odpad, to půjde všechno. Z nástupíště zase. A vezmeme tady každé tyhle dveře, ať si můžeme otevřít cestu na nástupiště. A máme tady teda 1, 2, 3, 4, 5 barelů. Co ty vagóny tady? Můžeme tady, máme tady ještě teda další dva. Budeme to muset samozřejmě i opravit tady. To znamená, že tohle uděláme asi jako první. Máme tenhle klíč, ten to jde teďko super rychle. Tak ještě kola. Ukáž tohle tu věc. A to samý. A pravděpodobně i u druhého vagónu. Úplně stejný jako v té předchozí misi. Ty vagóny se opravují stejně takhle, takže tohle uděláme. Já vím, že potom se nám otevře i, že jako budeme dávat trošku víc do pucu. Budeme muset i čistit ty vagóny a takovýhle věci. Ale to asi až v nějakých dalších větších nádražích třeba. Tak a tohle. Jak to je? Jo, o vagóny jsme se postarali. Jinak scan jste si možná mohli všimnout, že se nám teďko set sakramentsky rychle načítá, protože jsem si koupil vylepšení na to, aby se právě načítal rychle, aby jsem ho mohl používat častěji po sobě. Pak je tam ještě vylepšení na ten scan, aby měl delší rozsah. A potom je tam ještě jedno vylepšení, který nám zase vyzmáčnu scan takhle, co nám označí ty věci, které musíme upravit nějak, něco s nima udělat, takže potom zůstanou označený vodou z déle. Takže tohle to, další barel tady. No já myslím, že za chvilku bychom to měli. No, máme to jako úkol vlevo nahoře, aby jsme se zbavili všech jedlenských barelů. No a tohle to by už měl být poslední barel. Ukáž tady rovnou, bychom mohli rozsekat tyhle ty police. Co tady to pivo levitující? Parádní. Se ani nedivím tady, jak je to všechno ozářený, i to pivo tady levituje. Každopádně poslední barel, podívej, jak je to tu naplněný. Haha, šílený. Hotovo, úkol máme splněný, parádní. No a teďko ale problém, budeme muset vyčistit veškerý tyhle ty zóny. No a tohle bude trvat strašně dlouho, podívej se na to. A po malinkých kouskách to jede. Chtělo by to nějakou takovouhle věc, aby jsme mohli vylepšit. Bohužel tenhle ten nástroj, který používáme, je jako speciální nástroj na misi. A on mi to nenechá vylepšit tuhle tu věc. Takže budu muset jít takhle pomaličku a všechny tyhle ty stejny tady vyčistit. A máme tady poslední stejnu, poslední skvrnu, kterou už skoro máme hotovou. Tahle stát taky trvá to šíleně, malinký kousky. Já myslím, že to ani nebudeme moc tady kompletně udělat, dokud já nerozeb... Jo, takhle, on to zahodí tuhle věc. Už jsem se lehl, že mě to slíklo z toho mýho obleku. To bych byl opravdu nedat takovýhle zóně tady stát. Každopádně dočistíme tenhle ten poslední kousek. Můžu tady kolečkem myši, jo, kolečkem myši si akorát měním nástroje. Jsem chtěl nějak změnit ten rozptyl, bohužel nejde to. Tak, poslední, ukáž, pocen, tadyhle. A už mě to nech, už to dokončí automaticky za mě. Tohle je opravdu velká skvrna, šílený. Ale perfektní, že takhle už to skoro je hotový, ukáž, tady toho je hodně. Parádní. Všechno vyčištěno, není tady, je tady teďko klid, můžeme se normálně v trenkách, kdybychom už i chtěli. A máme všechny speciální úkoly dokončený. Když se na to podívám tady, tak všechno hotovo, super. To znamená, že teďko už nás zase čeká klasická práce, hlavně úklid normální. A tady ukáž, vylezu na auto. Restore, oh, my to můžeme takhle zavřít. A počkej, co je tohle z toho? Restore item, nemůžu. Ok, já to možná musím zahodit na zem. A potom se to automaticky restorne. Dobře, no tak to zahodíme na auta, pojď sem. Chci to mít tady uklizeno. Aj, dalo mi to sem i kleště, to je parádní. Každopádně tohle to dám sem a kleště dáme taky sem. V oblek to vypadá, že sundat si nemůžu. A to mě nějak nenechá, každopádně můžeme auto zavřít a jdeme se postarat o tuhle tu stanici. Bordel je tu šíleně, vezmeme si teďko páčidlo, budeme se starat o okna a možná počkat sekerou ještě. Rozsekáme tady dřevěnou bednu, paletu rozsekáme a ok, napřed to vezmu teda, co můžeme rozsekat.
tak vezmu tadyhle sekerou, plastový stoleček, můžu i židli, jo, můžeme i židli, parádní, kýbl železný určitě ne, tohle to nic, to jenom sebrat, naplnili jsme další pytel a tady platformu teda, ukáž, lavičky starý teďko rozebereme, hej, ty vypadají dobře, tyhle vypadají dobře a můžu já jenom třeba nějak vzít, to by mi totiž vůbec nevadilo, hand, dismantle, ne. Škoda, a že bychom si je nechali, aby jsme za ní nemuseli utrácet. Každopádně v takovýhle lavičky sem potom dáme ve stejném stylu. A paleta, na tu budeme potřebovat už sekeru. No bordel, pneumatiky, no tyhle z ty koleje. Ok, vezme tyhle koleje teďko napřed. Půjde to? Půjde tohle z toho se zbavit. A když se podíváte, tak oni jsou strašně rezaví. Tady budu muset brousit ty koleje. Naštěstí ale už máme vylepšení. Máme brusku, že jo? Oh, nemáme. Nemáme. Tak tohle z toho bude trvat hodně dlouho. A postaráme se hlavně o ty práhy teďko pod tím. Takhle. Hotovo. Wow. A jakých tady je. Tohle z toho nádraží opravdu zažilo teda horor. A takhle. Poslední ještě jedno. A mělo by to být všechno. Jo. Podíváme se na druhou kolej, ta vypadá, že by měla být v pohodě, no a jdeme teďko brousit, což tohle bude trvat strašně dlouho. Tak, pomaličku, ještě když přeruším, takže se to uloží ten proces, že to nemusím dělat znova od nuly. Takže jedna kolej, druhá kolej, chtělo by to už to vylepšení na brusku, to bude stát ale 5 bodů a já teďko nemám ani jeden bod, protože jsem vylepšil právě za 7 bodů, aby se nám rychleji načítal ten scanner, abych mohl opravdu, jako, když hledám třeba poslední věc, co nám chybí do 100%, tak abych ji mohl najít rychle. A poslední dvě kole a mělo by to být všechno. Vypadá, že druhá kole je opravdu celá kompletně v pohodě, takže tam nebudeme muset dělat nic. To by mě zajímalo tady ty vagóny, jestli si pro ně někdo přijede. Bylo by fajn, kdyby tady byla nějaká animace, třeba jak tady, jakmile dáme tu stanici do pucu, tak když tady budou jezdit i vlaky okolo a takovýhle věci, projíždět, lidi tady budou. Oj, ještě tam tady chybí kousek, to je zrada malinká, tak pojď sem, tahle ta už je v pohodě, že jo? Tak obrousíme ještě tady zbytek. A o kolejiště jsme se kompletně postarali. No, teďko bychom mohli teda asi kolem tady budovy a opravdu sundat všechny tyhle ty prkna a zbavit se těch střepů tady. Tak, střepy, no, zase mi spadnul pytel dovnitř. Hotovo okno, oj, tohle okno máme opravený, teďko opravený. A máme půlku hotovou, to znamená, že se nám otevřela další mapa. Samozřejmě ale my uděláme tohle do 100%, protože chceme si tuhle mapu užít. Chceme vidět, co z toho pěkného uděláme. Další, a hlavně chci ty 4000, což je další odměna. Nevím teda, k čemu ty peníze tady opravdu jsou, protože už máme 28 000 a já si myslím, že to je tak jako víc už potřebovat opravdu nebudeme. Tak, pojď sem. Dej to semka. Další okno hotový. Rovnou plevel tady se sbíráme. A mohli bychom možná i tyhle ty flašky tady se sbírat. Hotovo. Tak, pojď sem. Láhve jsem chtěl říct. A ty tady, pojď sem. Nemůžu je sebrat? Jo, můžu. Tak, pojď sem. Potyka, sem ty a vy tady. Hotovo. Jo, hele, tady nějaký kousek, můžu ho jenom takhle vzít? Můžu. A tady máme pytel jeden, který by se mohl. Můžeme si rozsvítit, parádní, můžeme se dostat dovnitř, nemůžeme. Každopádně tady odsud to vyčistíme všechno. A možná bychom mohli, víte co, ať máme tady tu místnost hotovou, tak sem 6 kousků nábytku a jeden koš. Koš zrovna, ten máme ještě z minule. Takže to můžeme klidně dát semka do rohu. Dáme ho tady, ukáž ke dveřím takhle. Tak, pojď sem, tam se vejdeš, že jo? Vejde se, ale nějak křivě. Tak, ještě takhle, super. A tady, jo. Ono po každý vždycky někdo nakopne, když tady půjde, ale to nevadí. No a 6 kousků nábytku. Schválně, jestli se nám otevřel čirou náhodou nějaký nový nábytek. Ale nevypadá to. Vypadá to, že všechno je pořád stejný. A mohli bychom sem dát teda akorát tyhle ty police. 5 jich sem dáme. A mohli bychom sem dát jeden tady šuplíky, dáme jim sem. Ale proč ne? Tohle to vybavíme, aby se mi to sem vešlo. A to se sem bude vejít. Chci to ale srovnat, aby to bylo s tou cestou ve stejným úhlu. Ale ono to vypadá, že to nejde, jo. Ale hele, ono to nejde ani s tím barákem. Oh, ne, co mi to děláte? Tohle je špatný. Ok, tak jo. A dáme to jeden sem, druhý sem a třetí doprostřed a potom tady podél týhle zdi tohle a jedny šuplíky dáme semka. Tak, pojď sem.
Jo, tahle ta místnost je teda hotová. Šílený, že to nejde vyrovnat. Uvidíme teda, možná i budeme mít vevnitř potom problémy. Pravděpodobně celá mapa je taková trošku shaderem. A to hned musím jít zkusit, jestli nám to půjde. Koupíme tuhle tu... O co, kde na to kliknu? Tak, tady ne, tady jo, takhle. 5, 6, 7, 8, 9, 10 si vezmeme. Budeme určitě potřebovat víc. A teď, když to budu chtít srovnat se zdí. Takhle. Ne, co to je za papu na křivo. OK, tak tady nedáme takhle vůbec nic. Každopádně budeme muset tady aspoň pozbírat tenhle ten bordel. A pak tam dáme opravdu jenom takovýto minimum. Zase člověk se tady asi moc jako nevyhraje, aby to měl hezký. A nebo bychom museli hodně zapojit fantazii a udělat to hezký, všechno křivě hezký. Každopádně odnosíme tady odsud z té platformy všechno naproti. A to tady mám trošku jakoby připravenější. Tak, kde máme místo na... Ahoj, tady máme místo na odpad, možná bychom si mohli zavolat i sem. Ať nemusím s kým lítat opravdu až tamhle dozadu, i když nebudu línej. A uklidíme teďko všechno, co můžem tady. Tak, pojď sem. Jako ono, bychom si mohli klidně zavolat semhle taky další bikramku a potom ji jenom jednoduše zase prodat. Sice na tom ztratíme dost peněz, ale aspoň se tolik nenaběhám. A tohle vezmeme. A já myslím, že tady ty pneumatiky jsou poslední z platformy, takže o tu se postaráme. Křivá mapa. Křivá mapa. Ach jo, a kde máme ještě tady něco, hele? Hej, tohle z toho bude muset vyčistit mopem asi? Ne? Takový, OK, tak tady už asi nic. Já myslím, že tohle je hotový, takže sem dáme akorát 6 laviček, to chce po mně. Tak, a teďko. Křivá mapa. Ne, co mi to děláš? OK, a křivá mapa. Tak, dáme tady lavičku takhle. No lidi, nevím. Tohle bude vypadat divoce, ale já s tím nic už neudělám tady. A nechce se mi teda vymýšlet na křivý mapě, jak to nějak zarovnávat. To prostě... Takhle, moment, možná když podržím shift nebo control, nechá mě to třeba točit lépe? Nenechá, prostě pořád jenom v určitých úhlech. A je to křivý. Je to křivý. Tak, máme tady 6 laviček, výborně. A co mi dál tady budeme potřebovat? 2 odpadkový koše, departure boards 2x a 1 hodiny. Takže 1 hodiny, dáme tyhle 2 odpadkový koše. To bychom mohli dát tyhle kamenný samozřejmě. A jednu odjezdovou tabuli, tu bychom mohli dát tyhle. Dáme 2, tak super. Ono to snad i chtělo 2 vlastně, že jo? Takže hodiny, ty bychom mohli dát přímo sem takhle nahoru. Koše to dáme. Jeden sendle. A druhý na druhý konec. První, co uvidíte, tak je cedule a koš. No a dáme sem odjezdový tabule, kdy pojede další radioaktivní odpad z křivý platformy. A dáme to sem. Tak, plus minus, je to vidět, jak je to křivý, ale není to zas tak nejhorší. A tahle platforma, o tu máme teda postaráno 65% hotovo. A tenhle plevel bude nám tady vytrhat, nepůjde nám vytrhat, to je docela škoda. A mohli bychom tenhle plevel nic, zvýrazníme si, co všechno je tady na vyhození. OK, lidi, já teďko vezmu všechny tyhle ty věci a budu s tím běhat semhle, aby jsem nemusel objednávat novou. A novou tuhle bikramku a pěkně to nahážu. Tak skoro celá stanice už je vyčištěna. Jak vidíte, dal jsem si sem i bikramku na tříděný odpad a máme tady ukáž tohle, to berem pok dolů kitky. A podíváme se na okna, všude jsou skoro hotový, ještě někde jsem viděl okno, který není opravený. Nahoru, tam se asi dostat nejde, si myslím. Každopádně oběhneme to tady a tady. Já jsem viděl, že tady ještě někde je nějaký okno, že jsem tu viděl. Takže tohle rozlámeme, sezbíráme sklo. Třeba budeme mít další tříděný odpad sklo. Okno opravený. A tady nevypadá to, že by tady ještě něco bylo. Krásný. Tak jo, všechny okna opravený a tady zevnitř taky bordel už tady žádnej není. Tady to vypadá, že taky není, dáme si skener, aby nám, hele, něco je to na vyzvednutí, noviny, vůbec jsem neviděl. A big trash, ok, něco na vyhození. Máme tady ještě, jo, tohle to by mohlo být pravděpodobně, hele, to jsou plasty, že jo, zkusíme, jestli to bude fungovat. A rozlámat mi to nejde, ale, jo, parádní, tak dostali jsme aspoň 120 za tohle, nádhera. Tuhle místnost máme teda hotovou, teďko se musíme postarat o tuhle platformu. A kde budou potřebovat 4 lavičky, ty akorát 4 máme, 4 lavičky na křivou platformu, dáme to sem. To je šílený, mohli bychom to možná udělat teda trošku, víte co, uděláme to takhle, divoce, je to divoká platforma, tak bude mít divoký lavičky.
A bude to tady ve stylu tady, tak odpad tady už nechcem, takhle by se to mohli nechat. A dáme mezi to. Tak, pojď sem. OK, co dál? Budu potřebovat jedny hodiny, jeden koš a departure boards jednou. A tady, ajajaj, chtěl jsem, aby se nám vešlo tohle. Škoda, že se to nevejde, anebo vejde. Oj, i když je to žlutý, jo, jasně žlutý, že to nepotřebujou. A tohle, OK, tam se to nevejde. Škoda, takže tam jsem to postavil moc blízko. Sem dodáme ještě stoleček, takhle jeden. A stavíme tady kafíčko nějaký. OK, tohle to jim necháme přímo tady. Dáme sem teda koš, který bychom mohli dát. Semhle, hodiny. Tyhle nástěny dáme nad koš. A tam mi to nenechá takhle, tak budou takhle proklatí nízko. A dáme semhle odjezdy. No, kam mám dát odjezdy? Dáme semhle nahoru takhle. Já myslím, že takhle bychom to tady mohli nechat. OK. Tak jo, další věc hotová. 80% máme hotovo. Teďko pravděpodobně poslední věc nás zbývají tyhle z ty místnosti. A tady tak něco máme dělat. Co je tohle za místnost? Nábytek, OK, tohle je pravděpodobně nějaká kancelář. A tamhle máme toalety, to je úplně jasný, dámy a páni. Tak jdeme napřed na pány. Takže jednu toaletu bychom mohli dát sem za dveře. Já vím, to je šílený. Tak dáme jí sem toalety. Ty by se mohli dát na tuhle stěnu. Tak, jedna, ukáž, druhá, třetí. Podíváme se lidi, tohle to přece nemůžeme takhle nechat. Dáme mu sem knihovnu, nebo já nevím, něco, co aspoň trošku tohle to oddělí, protože to je jinak šílený. Co tyhle ty, co tuhle tu věc, můžeme jí sem dát takhle. Já myslím, že by se to mohli dát. A ten člověk se tady vždycky bude akorát modlit, jo. Máme to tady lidi, tohle je tak nějak nejlíp, co můžu udělat pro to, aby tam byla toaleta trošku v soukromí. A budeme se muset dát ukáž tohle a dáme sem nějaký jedno umyvadlo. A potřebuje to dvě umyvadla dokonce a ještě nějaký bathroom element, takže sem dáme ještě další tady tyhle dvě umyvadla. Sušák rukou bychom se mohli dát a jeden odpadkovej koš, což tyhle toalety jsou absolutně šílený. A dáme tady... Ty jo, nevím, proč výváři neudělali, když plánují, když chtějí, aby jsme tu udělali toalety. Proč tady neudělali trošku víc věcí, které by ty toalety mohly udělat nějak, aby vypadaly jako dobře. Každopádně sušák rukou, dáme hned semhle. Dobrý. A tohle by mohlo tady stačit. Hrozná koupelna, hrozný. Tohle jsou dveře tady, ej, to jsem nechtěl, dveře zavřeme. Stejně tak to nějak naplácám tady do té místnosti, zavřeme dveře a nikdy sem nepůjdeme. Tak jo, koupelna pro dámy, máme tady dvě umyvadla, popelnici a 6 tušáků na ruce. Já doufám, že budou spokojení, až otevřou dveře a zjistí, co je čeká. Další věc, máme tady tuhle tu office. Oj, tak jsem se ani nevšiml vlastně, máme tady ty věci trošku, oh, pořád je to křivý, teď tohle z toho jsem nemohl dát rovně, tohle se takhle křivo, šílený. OK, všechno je tady křivý v této stanici. A co bychom teda mohli udělat dál, tak je tady ta office. Koupil jsem si teda všechno potřebné, co tady budeme potřebovat. A dáme rovnou jeden stůl sendle nakřivo. Oj, ty mě ani nenecháš to sem dát, ale když to tady chceš po mně. Je to nějaký divoký, tahle mapa je celá nějaká zabagovaná, asi koukám. A OK, stůl mi to sem teda nechce dát, co odpadkový koš, ten by se sem vešel, samozřejmě nakřivo, dáme ho hned za dveře a budeme zkoušet, nějaký dekorace to tady chtělo, takže sem dáme tuhle kytku. A dáme hned vedle toho tyhle další. A teďko se pokusím sem dát opět teda stůl tady, co to chtělo po mně, nábytek. A nábytek mi to sem nenechá dávat. Zajímavý. OK, pokusím se dát sem nějaký jiný. Tyhle stoly teda opět prodáme a dáme sem nějaký menší, zkusíme, jestli tady není. No, zkusíme tyhle ty stoly teďko. Tak, snad se nám poštěstí. Jo, tyhle ty stoly sem teďko jdou. Tak, chtěl jsem, aby to tu měli trošku hezčí, ale budiš, nebudou. A dáme jeden sem, druhý stůl sem, budou potřebovat nějaký elektronické vybavení, což, a třetí kus nábytku ještě, to jsem jim sem dal šuplíky a ty bychom mohli nechat klidně tady vzadu takhle pod oknem, proč ne. Na tenhle šuplík jim dáme kávovar, aby jim ta šichta dobře utíkala, měli energii a tak dále. A nějaký tady ventilátor, hodiny. A dvě židle tady potřebujou ke každému stolu, mini židle. A máme to hotový, tak jo, dětský židle, kancelář, šílenost, zavřeme dveře, jak bychom tady nikdy nebyli. No a 90% máme hotovo, což znamená opravdu už jenom poslední věc.
Hej, pěkný tady vlastně, jsem si toho ani nevšiml, podívej se na to, jak toto vypadá. No a poslední věc pro nás, co bude muset udělat, je vybavit tuhle tu halu křivým nábytkem. A dáme tady ticket mašinu. Lidi, já myslím, že to vypadá úplně stejně, jako když jsme sem přišli poprvý, tyjo. Ok, možná to je záměr tohle, taková depresivní. V minulý epizodě hrála taková veselá hudba. Vlogs, ok, tady se počítaj, tady se nepočítaj. Musím najít místo, kde se počítají. Tady se počítají. To dává smysl, kam jinam byste chtěli dávat tyhle ty hodiny. A dáme tady kitky. Tohle bude takový zelený koutek, který dáme semhle. A to už nechceš? Tak to si taky vezmu. Super. Lidi, máme to hotový? 95%. Hej, to je zrada. Hele, můj váleček. Každopádně jdeme se ještě podívat, co jsem vynechal. A možná tady to vidím, není to dobroušený. Takže si tady vezmeme sandpaper a jdeme. Oj, to je dobroušený. Tady ta není dobroušená, podívej na ní. Ale hádám, že 5% nebude, aby jsme dokončili celý. Máme tady něco i na vyzvednutí. Tak, když se to dobruš? Hotovo? A kde je ta věc, co máme zvednout? Nevidím, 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 nevidím. Oj, to mi takhle trápí. Něco tady by mělo být červenýho? Není. Tak lidi, já to asi vzdávám. Proběh jsem úplně všechny místnosti. Všechny místnosti by měly být hotové. Vždycky mi to napíše akorát bathroom, station. Už mi to nepíše, že by ty místnosti nic potřebovaly. Office, stejně tak. Mačkám všude scan, už asi 5-10 minut tady lítám, nebo jak dlouho. A nenašel jsem vůbec nic. Jdeme tady dovnitř, utility room, taky tý nic nechybí. Platforma hotová, tahle platforma hotová. Na téhle straně nic není. A s vagónama dělat nic víc nemůžu. Bohužel, opravdu netuším, co by to mohlo být, proběhl jsem to už několikrát po kousku, vždycky 5 kroků, běžím tady nakonec, udělám znova celý scan, jakmile to jde, celou mapu, cikcak jsem proběh a nic. Takže já myslím, že se budem bohužel muset spokojit tadyhle s 97%, což bohužel přijdeme i zároveň o další hvězdu, tady ale opravdu už není, co já bych tady mohl udělat. Takže bohužel ukončíme to takhle, každopádně 4 hvězdy, 5 tisíc už nedostaneme, máme na kontě 25 tisíc, což je o 3 tisíce méně, než když jsme začali tuhle misi, každopádně já myslím, že můžeme dát finish a tohle, jo, je stanice tak, jak vypadá teďko, křivá, hrozná, vošklivá, křivá mapa, 4 hvězdy, 97%, 48 minut herního času a je to tady. Ok lidi, doufám, že se vám tahle epizoda líbila, pokud jo, dejte tomu určitě palec nahoru, pokud chcete vidět víc a ještě nevydebíráte, koukejte to změnit. Ještě než to ukončím, tak samozřejmě bych chtěl poděkovat všem kachňákům, kteří se rozhodli podpořit tento kanál a pořídili si členství. Chtěl bych poděkovat pečenému kachňákovi a samozřejmě i vypečenému kachňákovi Janu Mertlikovi. No a pro vás ostatní, pokud vás baví moje videa a chtěli byste podpořit tenhle kanál, tak samozřejmě stačí zajít dolů pod video, kliknout na tlačítko připojit se a tam si můžete vybrat jednu ze tří možností. Tak jo, díky za váš čas, mějte se fajn a čau!